partu, takže si to dodělám. Tak. To udělám takhle. Tak. Tak si to uděláme sem. Sem. Tak. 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 Tak to uděláme takhle. 1, 2 a 3. Ještě jednou. Pak tady dát takhle. Jak by to teď přestalo fungovat? Počkejte. Jo. Jo. Takhle. Ne, jsi tam... Nevím. Máš tam černou mikinu, za tebou je bílý baják, vedle tebe holka v černý. Tak to je vše. S šedou mikinou. Vidíte? Funguje. Takže mějte se hezky a ahoj. Jsi to ty vůbec?